Dámy a pánové, jsem moc rád, že jste se rozhodli dnešní večer strávit v naší společnosti. Bude to o podcastu offline Štěpána Křečka a dnes máme hned několik mimořádných okamžiků, které se pojí s tímto podcastem. Offline Štěpána Křečka bude poprvé offline. Do dneška jste nás určitě poslouchali v podcastových aplikacích na YouTube BH Securities a jsem rád, že se tady teď společně setkáváme a můžeme si popovídat takhle z očí do očí. Podcast Offline Štěpána Křečka již vychází více než 3 roky a za tu dobu jsme tam měli 99 hostů. A dnes je to přesně 100. epizoda. Takže to je... naše takové malé jubileum a jsem moc rád, že ho můžeme oslavit takto společně. Já určitě děkuji společnosti BH Securities, že vznikl nápad, že budeme dělat podcasty. A ono se to nabaluje jako sněhová koule. Dnes jsme na nějakých 850 tisících poslechů a za to určitě bych chtěl poděkovat týmu, který ty podcasty chystá. Jsem za to moc rád. Společnost BH Securities určitě znáte. Jsme obchodník s cennými papíry, zakládající člen burzy cenných papírů Praha. Příští rok oslavíme 30 let na trhu, takže věřím, že s námi máte jenom ty nejlepší zkušenosti. Co se týče dnešního večera, tak bude rozdělen do 2 částí. Teď v té formální části budeme uvolněně diskutovat s našimi vzácnými hosty a po skončení té oficiální části pak určitě ještě přijměte pozvání na skleničku, na nějaké občerstvení a můžeme dál pokračovat v té diskuzi pak z očí do očí. Tento večer bude zaznamenáván, takže i ti, co nemohli dorazit, pak určitě nebudou ochuzeni o to, co se tady dnes všechno zajímavého dozvíme. A i vy, naši diváci, můžete se zapojit do diskuze tady takhle na obrazovkách v tomto krásném a inspirativním prostoru Magenta jsou QR kódy a když ho načtete, případně zadáte do webu slido.com hashtag talkshow, tak můžete zadávat otázky. A můžete i třeba lajkovat otázky, které se vám budou líbit a já se pokusím ty nejzajímavější dotazy pak položit našim hostům. Teď ale již mi dovolte, abych představil naše hosty. Začal bych u Heleny Horské, hlavní ekonomky Raiffeisen Bank a také své kolegyně z poradního sboru pana premiéra. Vítám tě tady, Heleno. Dále bych chtěl tady přivítat paní profesorku a bývalou rektorku paní Danuši Nerudovou, rovněž také kandidátku na prezidentku. Když jsem představoval kandidátku na prezidentku, tak bych rád představil i pana prezidenta Evropské federace burz a také ředitele burzy cenných papírů Praha, pana Petra Koblice. Potom bych tady rád přivítal pana Mojmíra Hampla, určitě ho mnozí z vás znáte jako viceguvernéra České národní banky, nicméně pan Hampl se teď aktuálně více než tou měnovou politikou zabývá rozpočtovou politikou jako předseda Národní rozpočtové rady. Děkuji, že jste dorazil. No a to nejlepší na závěr, chtěl bych tady přivítat také asi nejslavnějšího českého investora,
minoritního akcionáře společnosti ČES a veleúspěšného podnikatele pana Michala Šnobra. Já už jsem naznačil, že to bude uvolněná diskuze, takže věřím, že se to rozproudí. Máte na stolečkách mikrofony a já bych tedy rovnou začal. A protože jsme teď v takové době, kdy se na nás valí ze všech koutů velice negativní zprávy, tak bych chtěl v takovém úvodním kolečku, u kterého se rozmluvíme, požádat každého z hostů, aby nám řekli něco pozitivního, co se jim v poslední době přihodilo. Mohu začít tady u vás, paní profesorko? A dobrý večer. No, já jsem myslela, že budu mít čas si to rozmyslet, protože toho negativismu je tolik, že teď marně pátrám v paměti, co pozitivního se stalo. No, mě vždycky radost dělají moje děti, když je nejhůř. Takže moje děti mi teď dělají radost a to pro mě je to jako velmi pozitivní, ale jinak, abych teda vážně to řekla, tak mě teda udělala radost vláda, že jako nakonec po velkém váhání a asi tak 10 minut po 12. konečně přišla s nějakým řešením energetické krize. Byť teda zkomunikovaným tak, že i my dnes jsme tady vedli už jako velkou diskuzi o tom, jak to vlastně chápeme všichni, ale aspoň, že to řešení, nějaké řešení je na stole, tak to je pro mě, za mě pozitivní zpráva posledního týdne. Tak děkujeme, paní Nerudový. Heleno, ty jsi se tak trošku na tom podílela, jsi taky z toho pozitivně naladěná? Teď se zeptám, a na čem jsem se měla podílet, Štěpán? No tak co se týče toho různého energetického stropu, opatření kolem toho. No úplně jsme, jestli se dobře pamatuju, my dva jsme úplně v tom nebyli tak namočení jako jiní, protože já se nepovažuji za odborníka na energetiku. Já jsem spíš trošičku trnula nad tím, co to bude znamenat pro státní rozpočet a trnu nadále. Ale já řeknu to pozitivní, jo, protože já když teďka zrovna také mám ty prezentace pro klienty, pro firmy, pro média, tak ono opravdu je teďka v téhle době těžké najít něco pozitivního, ale to první třeba pozitivní, co mi hned napadlo, bylo, a to se týkalo velmi důležité věci, inflace. To znamená to, že existuje a vlastně zvyšuje se šance, že inflace nám nepřekročí hranici 20%, jak se třeba i obávala Česká národní banka. Že nám inflace začíná alespoň v meziměsíčním srovnání opravdu zpomalovat. Je vlastně za mě vlastně dobrá zpráva s ohledem na všechny tyto okolnosti, které tady máme. A když řeknu ještě ty dobré zprávy týkající se teďka toho krizového řešení, tak za mě já doufám, že se velmi brzy vrátíme zase zpátky k tržním řešením, protože za mě jakékoliv cenové stropy jsou prostě netržní řešení, ale jsou to řešení, která já akceptuji v krizové době. To znamená, pokud jsme tímto schopni zažehnat krizi, tak OK, jsem to schopná akceptovat, ale dál bych chtěla vidět už ta tržní řešení a ne tato krizová netržní. Děkuji. Nevím, jestli pozitivně ten cenový strop hodnotí i předseda Národní rozpočtové rady vzhledem k tomu, jaké to přinese další dodatečné výdaje. Jak to je, Mojmíre? No, tak tomu se asi dostaneme, ale vy jste chtěl slyšet něco pozitivního na začátek, jsem to pochopil správně. Já vás asi zklamu, já jsem jako dost v depresivní náladě tento týden. Moje drahá žena, která tady je i s mým synem, tak potvrdí, že jsem chodil dost pozdě ze všech jednání, které se týkaly právě i této problematiky a rozpočtu a tak, tak jako nejsem úplně dobře naladěný. A teď to pozitivní? Ale to pozitivní je, strašně jsem pátral v paměti, strašně, to pozitivní je, že naše dcera, která je teďka na několika měsíčním studijním pobytu v Severní Americe, takže se jí přihodilo to, že po
5 dnech ji United Airlines přivezli její ztracená zavazadla. To teda musím říct, že mě udělalo strašnou radost a strašně jsme si oddechli a říkal jsem si, že jako na tohle si musíme dát panáka. Trvalo to teda hodně dlouho, ale nakonec zavazadla byla. Tak to mě asi tak... Když člověk tápe, tak musí zabrousit do rodiny, už to tady naznačovala paní Nerudová. Když se dívám na akcie ČEZu, tak nevím, je to pozitivní nebo jak to vypadá? No, můžu říct, že v tomhle okamžiku vlastně ty akcie ČEZu, a nejenom v tomhle okamžiku, ale poslední týdny a měsíce, se přiznávám, že jako vlastně vůbec nebyly důležitý. Já spíš díky akciím ČEZu jsem se historicky něco naučil a vím o energetice. A musím říct, že asi jsem neprožil horší poslední 3 měsíce z pohledu toho, když člověk vidí, kam se ta energetika hrne, kam to celé vede a co to může způsobit v rámci podnikání, co to může způsobit domácnostem a tak dále. Zvlášť když, a teď budu kritický, i když jsou tady poradci premiéra, když jsem měl pocit, že ta vláda opravdu zásadně zaspala a všechny ty opatření, které přišly, přišly hodně pozdě. Ty věci se daly předpovídat a byly zřejmé jako měsíce dopředu. A ta pozitivní zpráva je, že to opatření nastalo. Bylo tady řečeno 10 minut po 12. Já bych řekl tak 25 minut po 12. A že to dalo takový základní aspoň takovou jistotu, jak pro podnikatele, tak pro domácnosti, že ty šílené ceny, které vidíme v médiích a o kterých se neustále mluví, takže nakonec na domácnosti a malé podnikatele nedopadnou. Opravdu, když si člověk vzal rozpočet firmy nebo vlastní složenky na elektřinu a plyn, tak můžu vás ubezpečit, že v tom okamžiku jsem ani chvíli nemyslel na akcie ČEZu, ale vlastně mi došlo, jak veliký průšvih se před náma ocitá. Takže pro mě jsou to dobré zprávy. Poslední větu zase trošku zakončím pesimisticky. Ty zprávy už jsou venku, ale já jsem ani jednu nepochopil vlastně. A já jsem vlastně úplně přesně nepochopil, co myslí česká vláda za stropováním, jak by měla fungovat, pro koho by měla fungovat. A už vůbec jsem nepochopil evropskou regulaci, její fungování a kam vlastně směřuje a tak dále. Takže optimistou jsem v tom, že doufám, že nám velmi brzy tohle někdo objasní a z vyjádření politiků, ministrů, vidím, že jsou na tom velmi podobně jako já a taky vůbec neví, o čem to je. Ale já myslím, že to je vždycky otázka měřítek. Ono 25 minut po 12. Když bychom to dali k měřítkám Českých drah, tak je to vlastně úspěch. Dobře, tak jsme se pozitivně naladili a teď bych vždycky postupně za celý ten... Ještě jednu, pane prezidente. Ježišmere. Tak když se takhle to načal, tak začnu, já mám takový 4 tenký body, malinký body. Já jsem vlastně využil toho, že mluvili lidi přede mnou, jak jsem si byl schopen jako něco vymyslet. Ne, já docela slyším v Bruselu dobře, jak Česká republika zvládá prezidenci, což je docela fajn, jako nejsme tam za blbce, což je fakt jako pozitivní. Každý chápe, že jako ty menší země s tím mají kapacitní problémy, to je jasný. Prostě to jako nikdy nemají ten výtlak, jako má Francie a Německo, ale jako relativně mám slyším dobrý ohlasy, že to jako funguje relativně solidně. Jo. Tak to je dobrý. Potom, co se týče burzy a burz, je docela fajn, že nám panevropsky, ale i v Čechách fungují docela dobře i přes tu krizi trhy s malýma středníma firmama. Tam prakticky počty IPO v Evropě neklesly, u nás máme naopak rekordní rok, ale k tomu se předpokládám dostaneme, má na tom zásluhy BH Securities.
co je dobrý posledních pár dní, že se energetický trhy začaly jako trošičku kultivovat a ty ceny jako napříč padat. Ono to možná zatím není vidět, ty novinové titulky jsou jako furt drsný, ale ten výlet té ceny někam na těch 1000 v Německu, jako si myslím, že už se nikdy nestane. Predikce ceny toho plynu jsou taky už níž, ropa klesá, takže já si myslím, že jakoby z pohledu velkého obchodního jsme možná z nejhoršího venku, ty trhy začínají být zase trochu likvidnější a z tomu se asi taky dostaneme, jak vidíme tu cenu do budoucna těch energií. Samozřejmě to jako stále ještě je někde nad těma úrovněma, kde ta vláda to chce zastropovat, anebo ty vlády to chtějí zastropovat, ale už to není jako pětinásobek, ale třeba jenom na dvojnásobku. Jo. A no a pak mi v posledních pár dnech udělala radost Ukrajina s tím pěkným výsledkem bojů na frontě, takže já doufám, že když nám pomůžou vyřešit tu energetickou krizi i tím, že zatlačí Rusko tam, kde mělo zůstat a tím se nám to řešení přiblíží. Mimochodem, teď někde na nějaký konferenci mluvil šéf ukrajinského TSO a ty říkali, že mají tolik energie, že by jí mohli vozit do Evropy. Protože jim tam samozřejmě poklesla spotřeba, pokleslo HDP, některé podniky tam nejsou a ty elektrárny vyrábějí. Takže to je se možná zadání pro energetiky, je to trošku technicky náročný to dovést jako ze nesynchronizované části Evropy, ale je to další faktor, který možná nám pomůže. Když my jim pomáháme se zbraněma, tak oni by nám mohli pomoct tou energií, kterou tam vyrábí. Mm-hmm. Moc děkuji za tyto pozitivní slova. Doufám, že vám udělala o něco lepší náladu. Teď přejdeme na tu diskuzi. Já postupně v průběhu večera se vždycky jednoho z našich hostů zeptám na nejzásadnější problém, který řeší. A pokusíme se pak v té diskuzi mu s tím řešením trošku pomoci a uvidíme, k čemu se dobereme. Tak máme tady nějakého zájemce, kdo by chtěl začít? Tak můžu zeptat, jestli tady někdo neřeší ty energie, jako. Aby jsme neměli takový monotónní, aby jsme se neopakovali. Já jsem to tak trošku tušil, že začneme u těch energií. Tak... Ale nechci to vnucovat panu Šnobrovi. Co je teď největší problém, který aktuálně musíte řešit? Tak já se na energetiku koukám z obou dvou stran, jak už jsem naznačil. Já se na to koukám jako podnikatel, to znamená ten, kdo tu energii kupuje a musí zvažovat v jednotlivých firmách, jak draho si můžu pořídit, abych zase prodal finální produkt bez ohledu na to, jaký. A na druhé straně tu energetiku sleduji z toho nadhledu, jak funguje a tak dále. A tohle je samozřejmě věc, kterou řeším poslední dobou, poslední měsíce a týdny. A to velmi intenzivně, zamýšlím se nad tím. A když jsem vlastně přemýšlel o tom, co bych dneska k tomu řekl, tak jsem si udělal takový žebříček, protože my v té žebříček té důležitosti těch věcí, které dneska tu energetiku a naše životy nejvíc ovlivňují. A my slýcháme teď v médiích a čteme komentáře, co to všechno způsobilo a že energetiku způsobila nefungující jaderné bloky ve Francii a válka na Ukrajině a další věci. A já jsem si to seřadil a vlastně nakonec bych řekl, že to je trochu jinak, než si myslíme, protože ono za tím stavem dneska není paradoxně podle mého názoru ani válka. Dokonce to není ani Green Deal, a transformace energetiky, což je velmi důležitý moment v dějinách Evropy, který se strašlivým způsobem podceňuje. Dokonce si myslím, že zatím není ani aktuálně nefungující jaderné bloky ve Francii. Dokonce zatím, podle mého názoru, není ani překotné vypínání jaderných elektráren v Německu, bez toho, aby Německo mělo zajištěnou náhradu, ale ta příčina jiná.
ta příčina je, že se nám v tomto století do energetiky politici vložili příliš, že začali mluvit do toho, jak energetika bude vypadat, že získali pocit, že energetika je něco jednoduchého, co vlastně ovlivní a dokonce využijí ve svých politických ideologiích a tak dále. A výsledkem toho je, že se v Evropě do energetiky přestalo investovat. Přestalo se investovat a ještě do dneška energetika žije z investic, kterou tady udělali energetici a lidé v 70., 80., 90. letech minulého století, ale naprosto logicky a budeme to cítit den za dnem. Ty elektrárny, které vznikly v téhle době, pomalu dožívají a budou dožívat. A celý problém není v tom, jestli přecházíme na obnovitelné zdroje tak nebo onak, jestli je válka na Ukrajině nebo ne. Tyhle věci všechny ten problém jenom zvýraznili v některých momentech, urychlili ten vývoj, růst ceny, ale finálně je to opravdu zásadní politické podhodnocení energetiky, investic, hrátky s energetickou strategií státu, politikou obecně v tomto směru. A my jsme opravdu v tomto okamžiku na pokraji situace, kdy Evropa nebude mít kde a na čem vyrábět energie. A ta situace dnes se ukazuje ještě silnější právě proto, co nastalo na Ukrajině, jaké problémy máme aktuálně s plynem. A my nemáme problémy s plynem jako komoditou, protože plynu je na světě dost. Plyn bude a zůstane klíčovou komoditou i v elektroenergetice. Problém máme s logistikou. A Evropa má ten problém, že my sem ten plyn, který by nahradil ten ruský, nedokážeme rychle dostat. A v okamžiku, kdy se do toho dostaly ještě odstávky jaderných zdrojů ve Francii a odstavování jaderných elektráren v Německu, tak ten problém vypukl příliš rychle. Ale buďte si jistí, že ten problém by tady vznikl tak jako tak. A ta situace, kdy si politici s energetikou hrajou zcela nezodpovědně, musí skončit a v energetice se opravdu musí hnout ledy a musíme se do budoucnosti koukat úplně jiným způsobem, než jsme to dělali doposud. Já občas mám pocit, když vidíme, jak se dřív dokázaly stavět ty jaderné elektrárny a teď to naprosto nezvládáme, že to je jako s tou cestou na měsíc, že tehdy s těma prehistorickýma přístrojema to zvládli a teď jenom pořád odkládáme ty starty a raději tam vysíláme ty rakety jenom s plyšákama, protože lidi se tam bojíme posadit. Čím to je, že dřív to dokázali a ty reaktory tady jsou, dnes z nich žijeme a teď, když by to vlastně mělo být jednodušší, tak naopak se hroutí jeden projekt za druhým a jsou s tím tak obrovské problémy. To má zcela racionální příčiny a říkáte to správně. V minulém století se v Evropě postavilo zcela bez problémů včas a poměrně rychle 200 reaktorů. 200 reaktorů a to jak v západní Evropě, tak vlastně v tom socialistickém bloku. Nikde to nebyl problém postavit jaderný reaktor. A vlastně když si vezmeme to, co se staví nebo dostavuje, nebo spíš s čím se teď trápí Evropa vlastně v novém století, z kterého už máme za sebou téměř 22 let, tak je to tristný pohled, kdy dostavil se vlastně Temelín a od té doby jsou to vlastně skoro nic. Teď se spustil finský blok po velkém trápení, Britové mají zásadní trápení se stavbou jaderného bloku. Není to prostě ojedinělé. Proč to vzniká? Samozřejmě my jsme teď přísnější, než jsme byli v té minulosti ve všech směrech. A
klademe v tomhle směru úplně jiné nároky na ty stavby z pohledu bezpečnosti, ale i technologické. Ale co je důležité, my třeba v České republice ano, ale v Německu prostě jaderná energetika už definitivně není považována za to, co byla právě považována v tom minulém století za ten vrchol umu technického, technologického, za ten energetický zdroj, které to vyřeší. Němci vlastně jdou úplně obrácenou cestou a tím trošku degradují ty cíle v energetice i v dalších zemích Evropy. A samozřejmě, když tady na dlouhý roky vypadla ta kapacita výroby jaderných elektráren, tak bude velmi těžké se do toho vrátit. Prostě ty chlapi s tím fortelem, kteří to uměli, ještě dneska žijí, ale už jsou poměrně staří a už nemají sílu se pouštět do těch nových projektů. Je samozřejmě spousta nových expertů a lidí, ale ty už nemají tu praktickou zkušenost zase. A já se obávám, že už bude velmi těžké se naspátek dostat do té formy, do které se ta Evropa dostala v těch 70. 80. letech. To je jako jedna důležitá věc. Druhá důležitá věc, podívejte se na to, co jsme si na sebe ušili. Vy chcete postavit rodinný domek a trápíte se dlouhý léta na úřadech, běháním pro různé papíry a vlastně, když tohle oběháte za 2-3 roky, tak s úspěchem můžete začít stavět. Jak pak má vypadat stavba za stovky miliard, samozřejmě, která potřebuje úplně jiný počet razítek, jiný počet vyjádření, že ta složitost se navýšila takovým způsobem, že už jsme se dostali, myslím, na hranu toho, že vlastně už se skrz ty papíry nebudeme schopni prostě dostat k té reálné stavbě. Je to smutné, v konec konců my jsme nebyli schopni postavit ani ty naplánované dálnice, kteří tady ještě si navrhli komunisté a 30 let po revoluci tady ještě ani ty dálnice od komunistů nejsou, natož aby někdo navrhl nějakou další, což já myslím, že jednotlivá krajská města by se určitě taky mohla propojovat mezi sebou, ale tím současným tempem to moc nevypadá. Příští rok jestli 24 kilometrů, tak takhle to bude trvat ještě minimálně dalších 30 let. Nicméně, já bych se chtěl zeptat pana Kublice, protože vy máte na ty ceny energií takový trošku, řekl bych, pozitivní názor. Jak to vidíte s těma energiema? Jsme teďka teda v tom nejhorším bodě a už to bude jenom lepší. Já jsem pevně přesvědčen, že ano. Jestli bych mohl ještě reagovat na tu totální přeregulaci, jsem si tady napsal to, o čem mluvil Michal. Tak krásný důkaz je nejenom na povolení, když stavíte rodinný domek, ale já jsem to nedávno říkal na nějakém party členů burzy, že když jsme v roce 1871, takhle bylo to 150. výročí založení pražské burzy, no to nebylo lecjaký party, jo. Ale když se v roce 1871 zahajovala burza a přijímala se tam tenkrát největší akcie, která byla prostě základ celé toho, a to je Živnostenská banka, to byla takový stát ve státě, že jo, tehdy, tak ta žádost o to přijetí, já jsem ji uměl naspamět, ale to je takový to vážený komité, ty burzy pražský, udělejte, čeho nutné, aby naše akcie banky naší na burzu vaší znamenány byly. Jo? A teď a druhá věta, kolik vydáno akcí a dokonalé úctě podpis. To bylo ono, to byl ten prospekt té emise, teda to přijetí, tyhle ty dvě věty napsané rukou. Dneska, když se dělá prospekt přijetí nějaké emise na trh, tak se málo kdy dostaneme pod 300 hustě popsaných A4. Jako dokumentace k tomu, ten prospekt. Jo. To je vlastně šílený, jako to, co nastalo, ta přeregulace, ta přebujelá ochrana investorů, že dneska sice jako je na pár kliknutí si koupíte bitcoin, ale koupit si obyčejný akcie je prostě obrovský problém, musíte vyplnit z toho dokumentace a tak dále. To je problém, který se projevuje nejenom v stavě jaderek, ale i na kapitálovém trhu. Ceny energií. Můj názor je, že jsme na vrcholu. Vy samozřejmě víte, že provozujeme energetickou burzu v Praze.
Jsme největší trh pro celou střední a východní Evropu, máme polský trh, maďarský trh, slovenský trh, rumunský, bulharský, prostě všechny ty trhy se dělají vlastně z Prahy na německou licenci. Nicméně trh pro finální zákazníky v České republice jedeme na českou licenci. Takže poměrně to sledujeme. Samozřejmě jsme byli vyděšený z toho, co se dělo jednak teda po odstavení těch francouzských jaderek. Já chápu ten long term view, naprosto souhlasím, nestavili se zdroje. Na druhou stranu prostě největší zářez letošního roku je odstavení 32 z 56 francouzských bloků. Jo. Prostě tak si uvědomíte, že jako nejede de facto 13 temelínů. To prostě v té Evropě musí chybět. A samozřejmě Evropa je jedna zóna. Jako to není, že národní státy mají nějakou svoji energii a když tak něco vyvezou, dovezou, to je nesmysl, prostě to je celý prodrátovaný. Ta Evropa je jedna, takže když není elektřina z francouzských jaderek, která vždycky byla kotva pro celou Evropu, to bylo vždycky to jistý, co běží skoro furt, pokud není příliš velký vedro a nedá se to uchladit, tak se muselo něco vypnout u těch menších řek. Ale to všichni jako věděli, že se to stane a byla to kotva prostě. Tak teď prostě nich nejede 60%, to je katastrofa. To se prostě na těch cenách muselo projevit. A musíme se tak všichni jako modlit a držet palce svářečům francouzským, aby opravili ty rezavý trubky, aby to co nejrychleji rozjeli. Protože jsem přesvědčen, že okamžikem, kdyby se zítra rozjeli všechny francouzské jaderky, tak ceny energie spadnou na spotovém trhu na třetinu. Okamžitě. Prostě tam to by se brutálně projevilo samozřejmě. Zároveň přijde podzim, to znamená trochu zaprší, rozjedou se balkánský vodní elektrárny, začne trochu víc foukat, rozjedou se víc ty větrníky, letos v létě moc nefoukalo. Zase nepojedou tolik soláry, takže ona ta situace se nějakým způsobem zlepší. Samozřejmě staví se relativně hodně LNG terminálů, plus téměř všechny mobilní LNG terminály si objednali klienti z Evropy, ČES nedávno právě jeden převzal, takže toho tady se taky dramaticky zvýší kapacita. Holanděni se snad zpamatovali a už prohlásili, že to plynový pole u Groningenu rozjedou, že se tam nebudou bát, že tam vznikne zemětřesení, ale aspoň v krizovém režimu to rozjedou. Němci ty poslední tři jaderky možná snad ani nevypnou. To znamená, já jsem relativně jako v tomhletom optimista a dovedu si živě představit, že příští rok touhle dobou můžeme mít ceny energie na desetině toho, co jsou teď. Já si jako nedělám srandu na desetině. Jako byly doby, za poslední tři roky bylo x dnů, kdy byla záporná cena energie v Evropě. V zásadě predikce obchodníků za to, za kolik se obchoduje už třeba druhé, třetí čtvrtletí, je dramaticky níž. Taky víme, že ten evropský deal v zásadě směřuje do konce března, co vidí evropští politici. By taky nerozumím úplně přesně, co chtějí vlastně udělat, ten devil is in detail, a to se doufám teprve zveřejní, ale hodně je toho bráno do konce března, kdy ta situace prostě jde o to přežít tu zimu. Trochu jako doufat, že nebude příliš krutá, aby se příliš neprotopilo plynu topením, protože tam se to topit jako ničím jiným moc nedá. Ale a bohužel to nám trošku odpadne spotřeba, to je jasný, protože už teď, já taky samozřejmě hovořím se spousty firmama, některé ty firmy říkají fajn, my jsme jako dobrý, máme break even ceny energie na nulovou EBITu, máme 300, takže když jsme na hodinovém trhu, když je hodinový trh na 300, tak to prostě vypnem, ty naše provozy některý, ty lidi se tam prostě uklízejí kolem strojů, když je trh pod 300, tak to zapínáme. Jako a tohle to se asi pravděpodobně v některých provozech bude dít ve velkým. Třeba si nedovedu představit, jako proč by se měly vyrábět hnojiva nebo některé chemikálie, které se dají snadno dovést z Ameriky. Dobře, nezavírat ty fabriky, nechat tam ty lidi, třeba jim dát dotace, aby nemuseli zavřít tu fabriku dočasně, ale vyrábět hnojiva za plyn, který je na desetinásobku ceny, který je v Americe, protože Amerika má plynu nekonečně mnoho, že jo? Tak je nesmysl, to je lepší dovést ty hnojiva, že jo? Nebo dovést některé ty chemikálie, takže dočasně nepochybně klesne i spotřeba. Je tady furt ten zdroj z té Ukrajiny, já jsem opravdu byl překvapen, když mi to kolega říkal, prostě hovořil někde s tím člověkem z TSO, to je ta přenosová soustava ukrajinská, takže já si myslím, že faktorů, proč by ta cena mohla klesnout a měla klesnout, a já jsem pevně přesvědčen, že klesne, je docela hodně, jde o to přežít poslední čtvrtletí letošního roku, kdy jsem skeptický, že ty jaderky pojedou. První čtvrtletí příštího roku doufám, že už pojedou. Nicméně francouzský trh na první čtvrtletí je furt vysoko, to znamená, jak si obchodníci nevěří francouzským inženýrům, že to dokážou tak rychle svařit, ale druhý čtvrtletí už opravdu ta cena dramaticky klesá a já jsem přesvědčen, že bude výrazně níž.
Řešíme tady problém pana Šnobra, tak doufám, že se mu ta řešení zatím líbí, byť teda nevím, jestli je spokojen. Mojmíre, přidal by si taky nějaké své postřehy? No, přidám. Přidal bych, protože si člověk vždycky před akcí udělá takové jako očekávání, jak to asi bude probíhat, jo? Aby nebyl překvapen, a tentokrát mi to vyšlo, jo? Protože když jsme se setkali v téhle chvíli a jedním z řečníků byl Michal Šnobr, tak mi bylo jasné, že za A to bude celé o energetice, za B, že on bude hlavní hvězda a my tady budeme dělat dámy odpustí křových, jo? Jemu, tak to bylo jasné a zhruba to tak probíhá, myslím, že probíhat bude. A protože jsme pár debat o energetice s Michalem měli, tak já musím říct, že se vůbec necítím jako kompetentní k tomu komentovat jeho odborné názory. Vždycky si ho rád poslechnu. Jenom vám řeknu, z čeho jsem nervózní. Nervózní jsem z toho, že když na nějakém trhu nastane situace taková, že naprosto všichni na to mají názor, co se tam má dělat. Naprosto všichni vědí, co je to řešení a naprosto všichni řeší detaily toho trhu, přestože se tomu nevěnovali v minulosti, tak to je přesně signál, že na tom trhu je fakt něco špatně. Jo? To se nám teďka děje v energetice. Já jsem to v minulosti zažil, my jsme se o tom bavili v Hrotovicích na krásné akci našich cementářů. Ve finanční krizi já jsem to zažil opakovaně, kdy jako v okamžiku, kdy padají Lehman Brothers, tak najednou každý je expert na to, jak funguje likvidita ve finančním systému, každý je expert na to, jak vznikají peníze, jak zanikají peníze a co se tam má dělat. To znamená, do tohoto stavu, když se dostane debata, tak je fakt průšvih. Jo? Takže to je definice. A definice mé frustrace číslo 2 je, že když Michal říká, že nerozumí tomu evropskému a českému řešení, tak to teda... Jako to se já třepu, jo? Protože jestli on tomu nerozumí, tak mám opravdu velké pochyby o tom, kdo rozumí skutečně tomu řešení a tomu detailu. Tak já za sebe si z toho fiskálního pohledu beru spíš něco jiného. Jakmile se začne takhle intenzivně intervenovat na nějakých trzích a začne se s koncepty zejména kompenzací a začne se hra na to, jestli umí politika zajistit nějakou lepší cenu a ještě lepší cenu, tak typicky je to velmi drahý vždycky pro veřejné rozpočty. A v případě energií to je zkušenost zase zejména ze zemí třetího světa, které často jsou ve stavu, kdy druhý nejvýznamnější veřejný výdajový program po důchodech je tam program na kompenzace cen energií. Druhé poučení z toho je, že se z toho skoro nedá vystoupit. Jo? Téměř si neumíte představit, v jakém okamžiku bude pak exit, když začnete hru na to, že vám nějaká vláda může zajistit cenu, která bude lepší než ta tržní a ideálně ještě lepší a ještě lepší a ještě lepší. A celý ten boj se zvrhne na to, jako kdo dá tu cenu vůbec nejlepší. Tak to si z toho beru já, proto já si myslím, že ta rizika fiskální jsou relativně jako nenulová nebo i velká. A vzhledem k tomu, že říkáme, že nevíme vlastně, jak to funguje vevnitř, tak to ta rizika samozřejmě násobí, jo, pro mě. Protože pak je vždycky jeden insider, který ví, nebo dva insideri, kteří vědí, jo. Tak to je to, co si z toho asi beru já, ale já jako říkám, nejsem odborník na energetiku, já jsem takový jako, já se věnuji ve svém volném čase jako psycholog amatér psychologii nás jako Čechů, jako naší psyché a naší DNA. A to já zase bych tady teda vám do toho hodil trošku rozbušku, do toho, co vy jste říkali. Já jsem samozřejmě letitý odpůrce přeregulovanosti a toho, že každá komplexnost, která vzniká ve světě, se musí řešit tím, že vznikne ještě komplexnější pravidlo, které jako popíše ideálně preskriptivně, detailně a tak. Ale když se bavíme o tom stavění, zeptejte se všichni sami sebe, jestli to náhodou není tak, že vy vždycky chcete stavět, nebo vám nevadí to stavění, když stavíte vy sami, ale hodně vám vadí, když staví soused nebo kdokoliv okolo. Jo? My jsme se dostali hodně v Česku do stavu, kterému se ve vyspělém světě říká NIMP, not in my backyard. My jsme se naučili hodně dobře blokovat všechno ostatní, co chtějí stavět jiní, ale samozřejmě jsme potom naštvaní, když tyhle prostředky někdo používá vůči nám, když my sami potřebujeme stavět a ono to, tyhle prostředky se potom samozřejmě odráží v tom stavebním zákoně, odráží se ve stavebním právu. To, že jsme měli takovýhle obrov
obrovský boj o stavební zákon, to byl boj o to, kdo přijde o kompetenci do toho zasáhnout a dát do toho, hodit do toho vidle anebo něco zastavit. Nebyli jsme naprosto schopni se dohodnout na tom, že to třeba mají být obce, které by o takovéhle kompetence přišly. Protože jsme najednou, jako všichni starostové, říkali, ježišmarja, nebudu mít tu možnost něco zastavit. Konec, jo? Tak ono to není jako tak, že všichni víme, že je obecné dobro stavět. My víme, že je dobro, když my stavíme. A my jsme se za těch 30 let všichni naučili hodně dobře používat nástroje blokování. To souvisí s těma dálnicema, konec konců. To často je velmi silná nátlaková menšina. To není žádný obecný zájem, třeba velmi silná nátlaková menšina, která třeba má jenom jeden pozemek nebo dva pozemky, která umí zastavit. A to je jako, myslím si, obecná věc, která prostě brzdí řadu procesů v naší zemi, zdaleka nejenom stavění. A možná se k tomu pak ještě dostaneme, jestli bude nějaká debata o Češích, energiích a naší DNA. Já jsem slyšel, že nejhorší jsou archeologové, protože když někde kopnete a najde se tam nějaká kostička, tak to je na dva roky vymalovaný. A když někdo řekne, že tam ta kost odpočívala pár tisíc let, že by to tam ještě pár stovek let zvládla, tak to nejde. Každopádně, chtěl jsem se ptát, paní profesorko, my jsme dřív řešívali, jestli bude schodek 10 miliard výš nebo níž, byly to obrovské diskuze. V covidu bych řekl, že se to změnilo, že místo 40-50 miliard schodku jsme se dostali přes 300, v podstatě o řád výš. A teď, když jsem navnímal nějaká ta řešení kolem cenových stropů, tak se zatím říká, že by to mohlo stát kolem 130 miliard bez velkého biznesu, takže klidně se můžeme dostat přes 200 miliard, což při tom současném schodku by pak opravdu bylo velmi, velmi děsivé. A mně přijde, že ještě děsivější je, že veškerá opozice jenom hovoří o tom, že by ten strop měl být ještě níž, což teda nevím, kam by ten schodek pak už vystřelil, možná na ten měsíc, o kterém jsme se tady bavili. Jaký je váš pohled na to? No, tak já jsem ráda, že sedím vedle Mojmíra, protože my si tady v tom určitě budeme velmi, velmi notovat, ale já tady hodím taky nějakou bombičku do toho, ať můžeme diskutovat. Já teda musím říct, že co mě strašně mrzí, protože jak tady sedíme, tak tři z nás jsme byli v Koronerovu. A my tři jsme, myslím, sehráli poměrně důležitou roli v tom, že jsme se minulé vládě na všech podujatích, na kterých jsme se účastnili, snažili vysvětlovat, že se chová fakt rozpočtově neodpovědně. A že fakt vlastně paralyzuje veřejné finance a nechá je v obrovském rozvalu pro budoucí generace, a to jsme vlastně ještě v podstatě netušili, co přijde. A říkali jsme, že chápeme, že ta vláda, která nastoupí v říjnu, tak už nebude moc šancí mít ovlivnit rozpočet na rok 2022 a že ten chleba se bude krájet s rozpočtem na rok 2023, což se stalo evidentně. Nicméně pro mě úplně stejně jak pro Mojmíra je to trošku děsivá podívaná, ale já bych se na to chtěla podívat trošku komplexněji než jenom optikou deficitu státního rozpočtu, ale optikou celé společnosti, a protože to si myslím, že vlastně ten stav té společnosti se potom odráží v tom státním rozpočtu. My jsme tady bohužel měli teďka 8 let vládu, která opravdu rozdávala špatným způsobem. A já mám trošku takový pocit, že ta naše společnost se díky tomu dostala do takového stavu jako pasivity. Jo? Vždycky něco přijde a teď první, co se v tom veřejném prostoru stane, tak všichni křičíme, že chceme dotační programy, že chceme snížit cenu, že chceme od někoho pomoct. Ale vlastně v tom veřejném prostoru vůbec nezaznívá to, že každý z nás bychom se měli primárně si nejdřív snažit pomoct si sami, a teprve až si nejsme schopni pomoct sami, tak máme žádat pomoc od někoho dalšího. To vlastně z té společnosti úplně vymizelo. My automaticky všichni očekáváme, že když se něco stane, tak nám všem pomůže stát.
Naše společnost přestala být naprosto aktivní. Větší část populace stojí a čeká s nataženou rukou, kdo jim pomůže. A prosím pěkně, to neříkám, že u nás nejsou skupiny lidí, kteří skutečně potřebují pomoc. U nás jsou ty skupiny matky samoživitelky, samostatně žijící důchodci, důchodci, kteří mají důchod 12 tisíc a teď jim přišel účet za elektřinu, teď jim přišla záloha za elektřinu třeba 18 tisíc. Co s tím mají dělat? Samozřejmě těmto lidem se musí pomáhat. Ale a priori vlastně nikdo neříká, já se nejdřív zhodnotím, jak já bych si mohl pomoct sám. A mě vlastně na tom celém mrzím, že se teda ještě vracím k té energetice a omlouvám se, taky nejsem člověk, který se zabývá energetikou a jsem strašně ráda, že nejsem teda asi úplně hloupá, protože šla jsem s tím, že se zeptám tady taky, jak funguje ten strop a kde jsou ty kompenzace. A bylo mi řečeno, že to vlastně nikdo nechápe, takže to není asi chyba na naší straně, ale ta chyba je někde jinde. Mě vlastně úplně šokovalo, že nebylo řečeno a tady to zaznělo, ta krize teď aktuálně je z nedostatku elektrické energie, že vlastně nikdo neříká, my vám tu cenu snížíme výměnou za to, že budete šetřit tu elektrickou energii. To mě vlastně jakoby úplně šokuje, že tohleto hledisko toho nejmenšího, co každý z nás může udělat, jako že bude zhasínat v koupelně a nebude se sprchovat 25 minut, ale bude se prostě sprchovat 10 minut každý, že to je to minimum, co jako každý z nás může přispět, že to vlastně nezaznělo. V žádné diskuzi to nezaznělo. No a potom ty důsledky tady tohoto se vlastně odráží ve státním rozpočtu, který je časovaná bomba a dneska Mojmír se svou rozpočtovou radou jako správně řekl, že ten stav je neudržitelný. A že z toho stavu vedou jen dvě cesty a za mě, a teď mě to Mojmíre rozporuj, ty výdaje tak nabobtnaly a ty mandatorní výdaje vlastně tak nabobtnaly, že já už v tuto chvíli vidím jedinou možnou cestu a to je to, co známe z podnikání, ale prostě jít formou zero budgetingu a vystavět rozpočet skutečně výdajový kapitoly znova od nuly a ne je každý rok indexovat. No a to, co my všichni dlouhodobě víme, je, že ta příjmová část prostě nefunguje. My nejsme schopni vybrat na naše výdaje, takže už před volbami, kdy jsme slyšeli heslo, že se daně nebudou zvyšovat, tak jsme my všichni věděli, že ta rovnice prostě nemá řešení. Že ta rovnice bez zvyšování daní nemá řešení. Ale co bych chtěla říct, já jsem o tom dneska hovořila, že já si myslím, že vzhledem k tomu, jak se chováme k těm veřejným financím, tak já si nepředstavuju, že ta vláda řekne, že je potřeba zvýšit daně. Já si představuju, že ta vláda těm lidem, kteří ty daně platí, dokáže, že ty zvýšené daně neprojí. Že ty zvýšené daně bude investovat do nějaké udržitelné budoucnosti. To znamená, že se za ty zvýšené daně provedou všechny strukturální reformy, které se doposud neprovedly, že ty zvýšené daně budou směřovat na, teď to tady zaznělo, rozvoj infrastruktury, že ty zvýšené daně budou směřovat například do zvýšení dostupnosti bydlení a do dalších věcí, které jsou potřeba. Za této situace, za garance toho, že skutečně to bude směřovat tady na tyto projekty, pak si dovedu představit, že bychom mohli uvažovat o tom, že v nějakém časovém horizontu by ta vláda mohla přijít se zvyšováním daní. Jinak si to já osobně nedovedu představit, a to z toho důvodu, že si myslím, že ta situace by byla taková, že se ty daně zvýší a ten deficit nebude 400, a bude 500, nebo bude 600, protože ta spirála toho projídání té současné spotřeby bude prostě akorát pokračovat dál a nic se nestane. Já jsem věděl, proč jsem začínal těmi pozitivními dotazy. Heleno, rád bych tě požádal o tvou reakci. Ono to zaznělo tolik, že vlastně můžeš reagovat skoro na cokoliv. No, ano, je to těžké. Já tady nebudu opakovat to, co tady kolegové už říkali, protože já vlastně tak nějak jako makroekonom řeším vlastně od růstu životních nákladů po samozřejmě energetický šok, po veřejné rozpočty, po dopad úrokových sazeb a podobně. Ještě jsem vlastně ráda, že máme zatím nízkou nezaměstnanost, že to je ta věc, kterou možná jsme tady mohli zmínit, že zatím
nemusíme řešit ani dlouhé fronty před úřady práce. Ale já bych možná jakoby třeba trochu posunula to, co tady už říkali kolegové, protože i Danuška hezky vzpomněla na to, že my s Mojmírem a s Danuší a s dalšími lidmi jsme byli součástí Koronervu, který kladl důraz vládě a říkal i během covidu, pomáhejte rychle, pomáhejte cíleně a snažte se co nejvíce vlastně ušetřit veřejné rozpočty. Bohužel se tak nestalo a já mám obavu, že my vlastně ty chyby teďka opakujeme a ty chyby se opakovat neměly, protože už do toho covidu jsme vstupovali s malými rozpočtovými rezervami. A myslím si, že kdo říká, že covid a energetická krize má oběť v podobě rozpočtové disciplíny, tak mám obavu, že zapomíná na to, že tu rozpočtová disciplína nebyla ani před covidem. Takže když se podíváte na to, jak se vyvíjely schodky strukturálních rozpočtů, nebo řekněme schodky, tedy strukturální schodky veřejných rozpočtů, tak oni už nebyli v pořádku ani před covidem, natož během covidu, natož teď v době energetické krize. Takže za mě je to trochu smutné, že vlastně obětovali jsme už před drahnými lety tu rozpočtovou odpovědnost, že si postupně čím dál tím víc zvykáme, to tady taky zase zaznělo, na to, že máme nárok. Že nám nikdo možná neřekne, že ono nárok na trvalý růst, ekonomický růst, trvalý růst životní úrovně, je opravdu jenom idealistická představa a možná, že si nechceme přiznat tu realitu. Ale my opravdu nemáme ten automatický nárok na trvalý růst životní úrovně. Nemáme nárok na trvalý růst ekonomiky, protože jak ekonomika, tak asi i situace se vyvíjí a my proto, to už taky tady zaznělo, něco musíme udělat. To, co opravdu ale obětí bylo, obětí covidu a obětí energetické krize je cenová stabilita. A to je další věc, která mě třeba trápí, protože ano, říkala jsem, mě potěšilo, že inflace v České republice přestala růst, to znamená dynamika zpomalila, za to jsem velmi ráda, ale ono je to takové jako ulehčení, když jste vylezli na ten kopec a teď ještě víte, že vás čeká další vrchol. To znamená inflace 17%, 17,2 asi není nic, z čeho bychom tady někdo z nás měli radost, nebo je tady někdo, kdo má radost ze 17% inflace? No, tak vidíte. Já myslím, že všichni, kteří mají hypotéky zafixované. Ano, možná ano, to jsou ti, co mají více dluhu než aktiv. To je pravda, reálná hodnota všech našich dluhů vlastně klesá, ale zároveň nám samozřejmě klesá životní úroveň. Takže to jsou vlastně oblasti, kde mě to trochu trápí, protože jednak jsme přišli o tu cenovou stabilitu, na kterou jsme byli zvyklí. Byli jsme zvyklí vlastně vůbec nepočítat s tím, že příštím roce nějak dramaticky porostou ceny. Nemuseli jsme přemýšlet, jestli v nájemních smlouvách máme nějakou inflační doložku, jestli kdekoliv jinde máme nějakou inflační doložku a my o tom teďka budeme hodně silně přemýšlet a budeme možná ke konci tohoto roku před Vánocama studovat všechny naše smlouvy, které máme, jestli tam náhodou není inflační doložka. A druhá věc jsou veřejné rozpočty, kde já mám pocit, že ty nároky na veřejné rozpočty rostou a vlastně nemají těch hranic. Takže, jak říkám, já mám radši ráda tržní řešení, která jsou cílená a která opravdu pomáhají tam, kde je potřeba, ale to plošné zasypávání ekonomiky je nebezpečné a vlastně vymstilo se nám to tím, že máme tu inflaci, kde ji máme. Takže tohle to je jenom můj postřeh a moc se omlouvám, že jsem nebyla optimistická, ale to jsou věci, které mě vlastně trápí a na to se myslím, že Štěpáne ptal, že... Určitě ano. Tak co, Michale, vyřešili jsme váš problém? Já myslím, že nevyřešili úplně. Jako kolegové samozřejmě se na to koukají hodně z toho makropohledu. Já to vidím, já nejsem makroekonom, ani ekonom, já jsem stavař, vystudovaný. Takže já to vidím zase jako obráceně z praxe.
Já jsem podnikám ve stavebnictví, v cestovním ruchu, v zemědělství a mnoha sektorech a zrovna teď jsem vlastně v situaci úplně opačné, než vy líčíte s inflací. Vlastně my jsme teď nuceni vstřebávat vyšší náklady na vstupech a my jsme teď v situaci, kdy přesně opačně přemýšlíme o tom, jak ty ceny přeneseme do toho produktu finálního našeho, ať už ve formě výrobku, služby. A samozřejmě pro nás teprve teď přichází to klíčový období. Protože vzhledem k tomu, co přichází v ekonomice, tak nám samozřejmě hrozí, že když ten náklad přeneseme do ceny toho produktu nebo služby, že už si tu službu nebo ten produkt nikdo nekoupí. A typicky cestovní ruch, kde my jsme se tady o tom bavili předtím, kde zrovna v jednom z hotelů, v který provozujeme, tak jsme nezafixovali ceny plynu. A kdybychom se dostali z úrovní, kdy fix ceny plynu je na 15 eurech za megawatt hodinu a reálná tržní cena v daném okamžiku taky byla 300 a ta komodita u plynu je skoro 90% celkové ceny, tak si všichni jednoduše dopočítáte, co by se stalo a pokud ta energie v tom cestovním ruchu je náklad někde mezi kolem 5-8% a najednou se z 20násobí, tak to znamená v podstatě víceméně okamžitě zavření toho provozu, protože to nedává žádný smysl. A já jsem přesvědčen, že v tomhle stavu je teď většina české ekonomiky, že teď teprve začínají vlastně všichni přemýšlet, jak zvládnou to další období, kolik unese ten zákazník na konci v těch cenách, co bude schopen si koupit, protože on bude taky ve složité situaci. On bude řešit, jak doma zaplatit složenky za elektřinu, za plyn a za další. Takže myslím si, že v tomhle smyslu opět nebudu velký optimista, ale máme před sebou poměrně složitou situaci. Já si dovolím jenom krátký ještě vstup, aby to nevyznělo, když jsme říkali k tomu zastropování. A já nerozumím v rámci zastropování ani toho českého, ani toho evropského, spíše detailům. Nerozumím, jak to bude fungovat. Vlastně to rozumíme všichni. Tak. A já jsem za to české zastropování strašně rád, protože tam, jak už jsem na začátku říkal, jsou dva momenty. A když máte zafixovanou cenu plynu 20 euro, a končí vám fixace v listopadu, tak vám garantuju, že se každý den ráno probudíte a budete myslet na to, jak tu situaci zvládnete, když vám ten plyn, když ta složenka za ten plyn bude 20násobná. A je jedno, jestli jde o domácnost nebo podnikatele. To, že vláda to zastropovala a každý z nás si může něco myslet, jestli ten strop je vysoko nebo nízko, já jsem za to hrozně vděčný, protože aspoň máme nějakou jistotu, máme nějakou cenu, můžeme si udělat rozpočty, můžeme se podívat doma na ty složenky a představit si, co nás to bude stát a udělat nějaká opatření, aby jsme to byli schopni zaplatit. Do téhle doby, bohužel, až do poloviny září, vlastně jsme tu šanci vůbec žádnou neměli. Což si myslím, že je vlastně 75% toho celého problému. Že vlastně naše vláda a politici tady nechali domácnosti a podnikatele vlastně dlouhé měsíce a týdny stresovat s touto situací, i přesto, že věděli, že ty největší důsledky dopadnou právě v druhé polovině roku 2022 a začnou vlastně úplně na všechny dopadat v roce 2023. Tak to jenom, aby nevyznělo tak, že za to zastropování nejsem rád sem, ale rád bych mu rozuměl v detailech, protože mě nestačí, když mi někdo řekne, že se to týká maloodběru, protože jedna definice je maloodběr v energetice a pak slyšíte komentáře politiků jednoho, druhého, třetího a čtvrtého
a každý ten maloodběr vlastně vydefinuje trošku jinak. Takže nadále je tu obrovská nejistota v tom, koho se to vlastně týká. Mm-hmm. To je pravda. Malá firma může být i velkoodběratel, naopak velká firma může být maloodběratel a politici si to jaksi asi neuvědomili. A tak je kolem toho takový chaos. Taky jsem si všiml toho problému, že někteří politici nerozlišují mezi tím, když se stropuje u zákazníka anebo u výrobce. Pak srovnávají různé stropy a říkají, který je vyšší a který je nižší a samozřejmě to pak špatně interpretují. Každopádně chtěl bych se zeptat, kdo další nechce vyřešit svůj problém. Je tady někdo takový? Panu Šnobrovi jsme ho nevyřešili, ale třeba teď na podruhé budeme úspěšnější. Kdo by chtěl představit svůj problém? Tak, paní profesorko, vy máte určitě toho na starosti teďka hodně, vy jste v kampani. Byly tam nějaký momenty, které vás třeba překvapily? No, tak v každé kampani jsou momenty, které překvapují, ale já úplně nevím, jestli v té míře negativismu tady o nich chceme hovořit. A musím říct, že to, co mě překvapilo, bylo skutečně to, jak ten veřejný prostor je velmi nepřátelský vůči ženám. A to je to, co mě, překvapilo. Ta odlišná perspektiva vnímání věcí, nicméně já si z toho jakoby nic nedělám, jen to tak jako glosuju, že úplně chápu, proč máme tak nízkou participaci žen na věcech veřejných, protože je to trochu taková jako džungle. No tak to nevím, jestli vám s tímto problémem... No tak právě říkám, to jste nechtěl určitě vědět, jo, ale jinak jako, když bych teď ještě pořád byla v roli rektorky, tak jsem úplně šedivá jako z těch cen elektrické energie a plynu samozřejmě, protože ti studenti chudáci jako nemůžou sedět v 15 stupních na těch přednáškách, takže ta situace by byla asi jako velmi komplikovaná a jsem vlastně docela ráda, že už v té pozici nejsem, že ji nemusím řešit, protože si myslím, že české vysoké školství čeká teďka poměrně oříšek v podobě rozpočtu vysokých škol a toho, že samozřejmě zaměstnanci vytváří tlak na zvyšování mest, zároveň vstupy rostou raketově, protože i univerzity si kupují elektrickou energii na burze, třeba naše univerzita, ale i přesto všechno, prostě ten nárůst těch cen je prostě velký, i když je nižší, než kdybychom je nakupovali přes obchodníka. Takže to je to, co by mě asi jako trápilo, ale to, co mě trápí, já jsem vlastně o tom hovořila, vy jste se zeptal u toho rozpočtu, tak já musím říct, že mě fakt jako bytostně teď trápí ta situace, kdy to, v jaké krizi jsme, je vlastně využíváno ke zbuzování strachu v lidech a živení vlastně toho strachu bez dávání nějaké perspektivy a vede to v podstatě k radikalizaci společnosti a to je to, co mě trápí, protože ta radikalizace je napříč Evropou. Myslím si, že všechny vlády v Evropské unii dostaly od svých tajných služeb poměrně nelichotivé zprávy o tom, co by na podzim mohlo nastat, pokud nebudou řešit ceny elektrické energie. To je ten důvod, proč najednou se jedná i na úrovni Evropské unie, protože skutečně tam hrozí obrovské riziko radikalizace a není to vůbec jednoduché řešit. A bohužel řešíme důsledky, ale neřešíme příčiny. A jak to bývá v populismu, tak nabízíme levná řešení, rychlá řešení, které vůbec neřeší podstatu, takže já osobně se úplně děsím toho, že nastane to, co v Maďarsku, kdy už se ozývají hlasy, že přece ten Putin není tak špatný a že bychom od něho ten plyn mohli mít strašně levný a všechno by to vlastně vyřešilo. To si tady myslí velká část populace? Bohužel. A o tom já mluvím, a to je autenticky, o tom já mluvím, to si myslí velká část populace na Slovensku. Pro mě je to dost děsivé a myslím si, že to právě vyplývá z toho, že nejsme schopni
ten problém řešit v dlouhodobém horizontu, ale řešíme ho okamžitě a nejsme schopni vysvětlit lidem, kde je ten problém. A myslím si, že celá řada lidí neví, že ten problém je z toho, že není elektrická energie. Všichni si myslí, že to je jenom důsledek války, takže vlastně nechápou to, že když se bude snižovat poptávka, tak by mohla třeba klesnout cena. A to jsme zpátky u té komunikace, která je prostě velmi špatná. Mojmíre, ty máš k tomu určitě svůj postřeh. Já jsem se ale také všimnul té vyšší agresivity, to se stačí projít po Václaváku a cítím, že ta nálada v metru nebo kdekoliv na náměstí je jiná, že není moc dobrá. Mojmíre, jak bys to řešil? Jak bys si s tímto problémem pomohl paní profesorce? Tak máme samozřejmě problém s očekáváním, že jo, po dlouhé době jako tady žijeme v časech, kdy jako velká část populace si důvodně může domnívat prostě, že bude chudnout, anebo že nebude bohatnout tak, jak jsme byli zvyklí. Jo? My jsme tady žili 30 let prostě ve společnosti, která permanentně s jistými odchylkami od toho plus jako vlastně bohatla. Jo? Tahle země nezažila za 30 let například snížení úvěrového ratingu, jo? Což je prostě signál toho, že jsme pořád nějak konvergovali, dobíhali a myslím si, že po dlouhé době jako zažíváme trochu jako existenciální úzkost z toho, že to takhle možná už dál nebude a to samozřejmě zbuzuje nervozitu a proto já taky souhlasím s tím, přestože jsem tady říkal své komentáře k tomu, co to znamená intervenovat z hlediska veřejných rozpočtů do energetických trhů, tak souhlasím s tím, že v situaci, kdy je to úplně šílený, tak jediné, co se dá udělat, je prostě sklidnit ta očekávání. Jo? A to je podle mě celá ta hra, je vlastně hra o sklidnění těch očekávání. Aby to nebylo tak, jako že když vám roste cena ropy na desetinásobek, tak všichni přemýšlejí, za kolik vlastně bude jako litr benzínu nebo dieslu za půl roku nebo za rok. Takhle to chápu. Ale jinak teda, že bych já zase třeba ve vztahu k sobě cítil nějakou větší míru agresivity, to já cítím furt stejnou a dost silnou, jo? Takže to mě zase překvapuje na Danuce, že když teda jde do veřejného prostoru. Veřejný prostor, to je samý kontaktní sport, to je kontaktní sport, jo? Jako, ale že mě to překvapuje, že tebe ještě něco překvapuje po takovéhle době. Ta agresivita je bez rozdílu na pohlaví. Dokonce si myslím, že i kdyby někdo byl nějaké to, tak jako vůči němu může být taky jako velká agresivita. Myslím, že je to prostě jistá forma kanalizace té frustrace, když nemá formu násilí, tak prostě člověk to vezme. Ale myslím, že prostě souvisí s jednou věcí, kterou jsem si uvědomil, že prostě ve veřejném prostoru často, a funguje to tak i ve vztahu k té politické elitě, zaměňujeme to, co je velmi agresivní, velmi vykřičená minoritní pozice, ji zaměňujeme za nějakou většinovou pozici. Protože když ta většinová není slyšet, tak máme pocit, že neexistuje a že tím pádem jediná legitimní pozice je ta, která je strašně slyšet a strašně se opakuje a strašně agresivní. A v tom, myslím si, jako sociální sítě moc nepomáhají, protože tenhle efekt jako spíš zesilujou, než zeslabujou. Prostě záměna menšiny za většinu. A jako, jestli chceš dojet kampaň do cíle, tak to si na to musíš zvyknout. Tak. Jestli jsem něco nechtěla, tak abych tady vypadala jako někdo, kdo si stěžuje. Já jsem to vyslala jen do éteru kvůli tomu, že já vždycky, když jsem řekla, že mě nic nepřekvapí, tak vždycky přišlo něco, co mě teda zásadně překvapilo. Takže já už jsem velmi opatrná. Jako říkat na to, že mě něco nepřekvapuje. To tak není, jako vždycky člověka něco překvapí. Ale vidíš, že to jsem, jo. Že to není ten důvod, jako jen říkám, že chápu, že to není jednoduché a uvědomuju si, že i Helena by mohla vykládat, že tady o tomto, že v tomto prostě to, v tomto to máme těžší a je to ten důvod, proč celá řada žen se prostě neexponuje, protože to není jednoduché se exponovat. Děkuji. Heleno, tak už jsi dostal nějaký knockout na ulici, nebo zatím to bylo jenom slovně vždycky? Ale zatím slovně. A jsem velmi za to ráda. No tak samozřejmě, když člověk neříká vždycky jenom ty věci, co se líbí, tak hold prostě pak chodí reakce. Já na to reaguju, takže se snažím prostě vysvětlit ten svůj názor. A protože jsem makroekonom, tak já vycházím z čísel. Tak já se snažím prostě říct, podívejte se, takováhle je situace. Ať je to inflace, nebo je to rozpočet, prostě opravdu už není kde brát.
A musíme prostě začít bavit o tom, máme omezené zdroje, jak vystačit se s omezenými zdroji. A když tady bavíme o omezených zdrojů, to nejsou jenom zdroje v veřejných rozpočtech, ale to jsou i zdroje v našich domácích rozpočtech. Teď vlastně všichni řešíme to stejné. Máme jasné rozpočtové omezení dané našimi příjmy, ať je to vláda, nebo je to domácnost. Zároveň máme omezené zdroje energetické, surovinové. Spotřebovávali jsme dlouhodobě víc, tudíž ano, v ekonomice, když se spotřebovává víc, tak se to prostě doveze. Když se utne nějaký kanál, ať je to dovoz z Ruska nebo dovoz z jiných zemí, během covidu, když se vypínaly problémy v dodavatelských řetězcích, tak nebylo. Do toho ale vám stát, protože chce tady lidem tak trochu namluvit, že vlastně všechno je v pořádku, nic se neděje, můžete vesele dál spotřebovávat, tak zasypává tu ekonomiku penězi, protože si myslí, že to pomůže, že víc peněz víc pomůže, ale ve skutečnosti víc pomoc vůbec nepomohlo, naopak vyvolalo ty inflační šoky, které teď vlastně prožíváme a divíme se tomu. Takže já se snažím vlastně lidem jako vysvětlit, jaká je realita, a snažím se najít jako, ne říct společnou řeč, ale jako abych měla jistotu, že ten člověk tady tím mým argumentům rozumí a jestli s tím nesouhlasí z nějakého jiného důvodu, často subjektivního, tak tam už moje ta diskuze a snaha končí, protože pak už je to o emocích a není to o faktech. A přesně, já mám pocit, že teď je to hlavně o emocích. A já souhlasím, že když bych měla vzít jednu hlavní věc, kromě těch negativních, které obecně na zastropování vidím, protože zastropování nevede k úsporám. To se tady asi všichni shodneme. Ale jedinou věc, když bychom se měli vrátit tady k cenám energie zastropování, tak jediná věc, kterou já na to vidím jako pozitivní, je právě ten důležitý psychologický faktor. Jo. Protože souhlasím s tím, že v situaci, kdy vám trh s energiemi během léta lítal do nebes a kdy vlastně ten trh není nastaven na to, aby s tím uměl nějak pracovat, tak vlastně je to, jak jsem říkala, to netržní řešení, které ale svým způsobem snižuje jedno z mnohých rizik v tomto komplexním světě plných rizik té dokonalé bouři, tak to je něco, co nám tady ta očekávání ukotví. A já bych tak vlastně tady na pana Koblize vlastně nareagovala nebo navázala tím, že já bych si strašně přála, kdyby jeho prognóza poklesu cen energií během prvního a druhého kvartálu byla pravdivá, protože ve výsledku on ten strop bude, ale vlastně se nebude muset vůbec kompenzovat. A to je moje můžeme zbožné tady udělat přání. Sázku třeba na ten první ano, kvartál. Můžeme, ale je to moje zbožné přání, jo? Ale to by byl ten ideální za mě, to by byl ten ideální efekt toho zastropování, že by vlastně to zastropování sice by bylo, platilo by, ale nemuselo by být realizováno, jestli mi rozumíte. To znamená, nebylo by potřeba kompenzovat nikomu ani obchodním výrobcům danou cenu, protože ta cena by byla pod stropem. To by bylo pro mě naprosto ideální a vlastně velmi chytré řešení. Pane prezidente, myslím, že možná to nebude jedna ku jedný, ta sázka, že možná bych klidně šel i dvě ku jedné, protože mně se to pořád zdá být neuvěřitelné, že jsme se dostali na desetinu současných cen. A teď ono stačí na polovinu, protože zhruba podle nějakých propočtů víme, že třeba v cenách plynu tady mě pan Michal opraví, je polovina z ceny plynu je riziková přirážka. Takže když vlastně klesne cena plynu o 50%, tak vlastně se vím, že ta riziková přirážka z nejistoty nedostatku dodávek, nejistoty úspor, které jsme schopni v rámci Evropy učinit. A už jenom to snížení na polovinu. My vlastně znamenalo mimochodem snížení po ten energetický strop. S Helenou se sázet nebudu, na polovinu to není zajímavý, ale tak 10%, to mně přijde dobrá sázka. Jak to vidíte? Klidně do nějaký sázky půjdeme, máme rádi víno, tak si můžeme dát nějakou sázku někdy, tak, ale jako pozor, červen, jo, já jsem říkal druhý čtvrtletí, jo, takže květen, červen, tam jako to první čtvrtletí fakt ne, jo, tam je fakt ještě nebezpečí, jednak ta válka bude furt jako v plném proudu, protože se asi možná moc nehne, se něco dohodne, těžko říct a prostě ty jaderky, těžko otázka, jestli pojedou, jo, ale myslím si, že potom je ta šance docela solidní, no, že budu na desetině, 600, cena tak 60. Jako červnový kontrakt, klidně si to dovedu představit, jo.
Co? Já vlastní peníze do banku nedávám, mě by se dovolila stát. Na mě, jo. Na mě. Ne, jako... takhle vysoko, jako je teď, jakoby prostě ta cena fakticky nemůže ve chvíli, když ty zdroje trochu... Teď je to... Já souhlasím s panem Šnobrem, ano, dlouhodobý hledisko, nestavili jsme zdroje, je to velká chyba, ano, je to dlouhodobý, je to daleko větší faktor než ten Green Deal celý, ale z tohohle krátkodobýho hlediska, to, že ta cena není 200, ale je 500, 600, je fakt daný jako zejména těma zdrojema, těma jaderkama. A prostě ta spotřeba za tyhle ty úrovně nebude taková. Je to, a bohužel podepíše třeba na HDP, jako jednotlivých zemí, protože ty fabriky to opravdu chvilku vypnou. Prostě ty, co jedou na tenký marži, nějaký chemičky, prostě nebudou, prostě to nebude zapnutý, aby vyráběli jako ztrátu provozní. To radši vypnou, ale v té chvíli se sníží ta spotřeba. A když budeme mít ty zdroje, které v té Evropě jsou nainstalované a budou opravený a pojedou, tak si myslím, že ta cena opravdu půjde níž. A ostatně to druhý čtvrtletí, já teď si nespomínám, za kolik se obchoduje. Já myslím, že někde kolem 300, třetí čtvrtletí už se obchoduje pod 300 a rok 2024 se obchoduje, tuším nějakých jako kolem 200 a 2025 se obchoduje za 120. Jo, takže i ten trh si to myslí, jakože, a to většinou ty dlouhodobé ceny mají spíš jako tu přerážku té riziky, toho rizika, jo. Takže ten trh si to myslí, jenom otázka, kdy, a samozřejmě je to hrozná sázka na to, jak dopadne ta válka. Já vlastně doplním, Goldman Sachs počítá s tím, že cena plynu v prvním kvartále poklesne pod 100 euro. Goldman Sachs dneska vyhlásil, že si myslí, že půjde pod 100, ta cena plynu. Evropskýho samozřejmě, protože v Americe stojí 20. No. Akorát, že ho sem nejde dostat a je to drahý. Já teda nevím, kolik stojí teď nově, to je jediné číslo, který jsem teď nemám jako nově v hlavě, kolik stojí skapalnění, transfer a rozkapalnění. Já jsem vždycky žil, že to stojí něco kolem 50 euro na megawatt hodinu. Jo, no to znamená, že jakoby teoreticky, kdyby tady bylo dost terminálů, tak bychom se měli dostávat neomezený množství amerického plynu za 70. Jako break even, dobře, s nějakým profitem za 80. Ale cena je 200. Upravo, jo. No ne, o plynu. Já mluvím plynu. Se na to plynu. Dobře. Tak mockrát děkuji našim divákům, že posílají dotazy. A ten, který má zatím nejvíce lajků, myslím, že směřuje skoro přímo na Mojmíra, jakožto bývalého centrálního bankéře. Nyní se hodně hovoří o úloze centrálních bank, regulaci úrokových sazeb, měnových kurzů a tak dále. Jak by vypadal svět a ekonomika, kdyby se toto nechalo jen na volném trhu? Máme tady anarchokapitalisticky smýšlející diváky, má to nejvíce lajků, já tomu radši říkám libertariány. Jak by to vypadalo, Mojmíre? A tak to není zas tak strašně složitý myšlenkový experiment. Když pomineme to, že jako i v tom světě centrálního bankovnictví je konkurence těch měn, když nic jiného, tak ty jednotlivé centrální banky jako státní instituce si nějak konkurují mezi sebou, ale když byste chtěli vidět, jak to vypadá, když tam ta centrální banka není, no tak se podívejte na druhou půlku 19. století a v zásadě to máte. Podíváte se na Spojené státy, sice je tam jako něco jako sovereign issuance, je tam něco jako dolar, ale jako definice vlastně toho stříbrného krytí, velikosti toho krytí té dané bankovky nebo toho daného platidla, ale vydávají si prostě banky libovolně dle vlastního uvážení, konkurují si mezi sebou, když neexistuje centrální banka, no tak to prostě v časech paniky, když jsou ta očekávání zitřená, tak to vede prostě k tomu, že lidi začnou okamžitě vybírat ten drahý kov, začnou směňovat prostě ta platidla za něco, co je hodnotné, to znamená, že se okamžitě sníží rychlost oběhu peněz, máte jako plnohodnotnou krizi, nemáte žádného věřitele poslední instance, který by to zachránil, no a takhle jako jdete prostě v těch šocích nahoru a dolů, máte to mnohem volatilnější, míň klidný, ale není tam žádná intervence, která by byla třeba drahá v dlouhém období. No tak jako to není zas nic tak nepředstavitelného, jenom jako
upozorňují na to, že ve vyspělém světě jdeme tím opačným směrem. Tak jako jsme tam vytvořili věřitele poslední instance přesně proto, aby se tyhle situace neopakovaly, aby se neopakovaly situace, kdy vy jako držitelé úspor máte tendenci, přirozenou tendenci v každé nejistotě vytáhnout ty peníze ven a tím zesilovat tu potíž, tak úplně stejným směrem dle mého názoru půjdeme v energetice, kde prostě všechny ty úpravy energetického zákona v zásadě směřují k tomu, že ty energetické společnosti, obchodníci se víc budou přibližovat nebo víc se budou podobat prostě finanční instituci. Budou muset mít kapitál, budou muset mít nějaké informační systémy, budou muset být schopni, budou muset mít likviditu, aby mohli skládat marginy a tak dál, a tak dál, a tak dál. Takže tak, jak já jsem si myslel, že banky se stávají utilitami, tak paradoxně zjišťuju, že utility se budou víc a víc stávat jako bankama z hlediska té regulace a to je přesně opačný směr, než ke kterému směřuje jako ten dotaz. To je vlastně to, že ve finále možná budeme mít nějakého ultimátního regulátora i toho regulatorního trhu, který tam bude zasahovat, když bude cena excesivní, protože to, co si uvědomuju, že u té burzy Lipské slavné, že tam vlastně není nikdo, kdo by do ní mohl jako jednoduše ze zhora zasáhnout a říct, být ten šerif ve městě, který řekne jako vstupuji sem, střílím a udělám intervenci, ta cena už je prostě příliš mnoho. Zatímco na jiných trzích prostě nějaká taková instituce existuje a může to udělat. Kdyby tam takováhle instituce byla, tak na tom energetickém trhu takovýhle zásah už dávno je. Ale my nevíme, jak ho tam jako jednoduše udělat. Takže já jako myslím, není to těžký si představit, ale myslím, že jdeme v zásadě jako jiným směrem. Je pravda, že po pádu Lehmanů se těch pojistek zavedlo v tom finančním světě poměrně hodně. Zajímavé je, že pak se nějaké přenesly i do toho energetického trhu, což teď vede k zajímavé situaci. Jo, kolem... bacha, ale ne ty podstatné. Bohemia Energy model je možný jenom proto, že neexistuje v tom, že v tom prodeji nebyla žádná regulace, která normálně na trhu finančním existuje. Není možné, aby finanční instituce prostě prodávala na forwardu kontrakty a jenom si tak jako řekla a já se budu dokupovat na spotu a na spotu to teda jako budu prodávat. To je prostě business model, který byl naprosto neakceptovatelný a ilegální na finančním trhu. Já přesně souhlasím, jestli můžu s tímhle tím, jako my jsme tady nezmínili to Bohemia Energy, ale to vlastně zmultiplikovalo tu naší krizi, protože jsme tady minulý podzim jsme tady vyrobili milion zákazníků, kteří se dostali z nějakých fixních cen do nějakých floatů. A ten problém se vlastně změnil, nebo ještě jako multiplikoval, nikdo jiný to nemá a podle mě se to muselo podepsat jako určitým dílem na té naší inflaci, protože máme vyšší energetické ceny a neměli jsme vyšší ceny energie historicky. Měli jsme někde normálně v polovině peletonu a teď jsme viděli nějakou tabulku, kdy jsou u nás lehce vyšší, no protože prostě v nejblbější dobu, kdy už ty ceny začaly stoupat, nám lehla Moravia, to bylo před pár lety předtím. To bylo úplně stejný story, že jo, samozřejmě. Ale Bohemia Energy, protože prostě pojala dojem, že když průměru 12 let ceny energie klesaly a jakože klesaly, takže budou klesat navždy a že nemůžou být volatilní a oni najednou byli hrozně překvapení, že jste nahoru. Banka by se toto nemohlo stát, protože by okamžitě přestali plnit ty kapitálové přiměřenosti. Ta debata tenkrát z Moravia Energy byla úplně stejná. My jsme po nich chtěli margin requirementy, protože prostě byly otevřený za 80 a cena byla 30. Tehdy padala cena energie šíleně dolů. A já jsem byl předvolaný na ministerstvo průmyslu, jak se to dovoluje, že zbankrotovala takováhle pěkná firma, že to já říkám, lidi prodělali, lidi mají jako nakoupeno za 80 a cena je 30, to je prostě 50 ztráta. A oni mi říkali, pane Koblis, vy to vůbec nerozumíte té energetice. Cena energie jde jenom nahoru. 10 let šla dolů, že od té doby, v zásadě. A já jako ďáblův advokát, Petře, říkám, že tady uvidíte, co to znamená, když se bude zmnožovat násobit regulace a budou se znásobovat množství paragrafů a stránek, které energetický zákon má přesně z toho důvodu, že vlastně budeme reagovat na nějakou zkušenost, kterou jsme udělali a budeme ji řešit tím, že budeme mít mnohem víc pravidel, mnohem víc paragrafů a mnohem delší ty regulace základní i technické. Jo? To je to, o čem jsme se tady bavili. Já budu možná reagovat na můj míra, protože u nás já mám pocit, že a to nejenom u nás, ale v Evropě obecně my řešíme ty věci z extrému, z nuly na 100.
Jo, to znamená, já třeba sama říkám, ano, je potřeba změnit nějaký market design tohoto energetického trhu, ale jak to dopadlo i ve finančním sektoru, z toho, řekněme, svobodného trhu jsme šli do toho přeregulovaného trhu. Já bych si přála spíš něco mezi, to znamená, aby tam pořád byl prostor pro solidní svobodný trh, který bude fungovat v nějakých jasných pravidlech, to znamená vymezit jasnou hranici, ale ne zase přejít do toho z té nuly neregulovanosti, do nějaké přeregulovanosti, protože ani jedno není dobře, ani dva ty extrémy nejsou dobře. To bych podepsal. Michale, možná si ještě můžete zareagovat. Já myslím, že to, o čem se tady mluví, tak ono se to v podstatě zhmotňuje v té energetice. Ono není žádnou náhodou, že největší evropská energetika Electricité de France s 650 jadernými bloky je v procesu zestátnění. Není žádná náhoda, že v Německu se pravděpodobně velmi brzy odehraje něco podobného, i když z jiných důvodů trošku a jinak, u společnosti Uniper a možná to není úplně predikce, kterou by každý chtěl slyšet, ale já jsem přesvědčen, že u nás k tomu dojde dřív nebo později také. A ten důvod je právě ten, o kterých jsem tady mluvil. Ono, když slyším kolegy mluvit o makru, o rozpočtech a deficitech, tak vlastně my se dostáváme do podobné situace. Ono totiž ty korporace energetické už nebudou schopni stavět energetické zdroje, které by produkovaly elektřinu, kterou očekává veřejnost, cenu elektřiny, kterou veřejnost očekává. To znamená, vlastně my pomalu a jistě kráčíme k situaci, kdy ten stát a energetika se zase propojí, tak aby ta reálná cena elektřiny v zásadě nebyla vidět a ta cena, za kterou se to bude prodávat, bude nějakým způsobem v úvozovkách uměle stavená nejdřív jenom na části trhu a postupně i u zbytku trhu, protože jsme se opravdu dostali, tak jak se tady o tom mluví, do toho, že se ty nůžky rozevírají. Na jedné straně máme tady obrovské výdaje rozpočtu, ale nedokážeme zajistit ty příjmy. A v té energetice je to velmi podobné. Náklady na stavbu nových zdrojů raketově rostou, tím pádem raketově rostou ceny, které ty nové elektrárny budou produkovat, ale my pořád očekáváme, že vlastně přijde nějaké spasení a že tu někdo, on je to teda konkrétně ČES a česká vláda, přijde s tím, že tady nová jaderná elektrárna bude produkovat elektřinu za 50, za 60 euro a že už vlastně bude tady ráj na zemi a nic jiného. Jenže tohle je obrovský klam. Nic takového nikdy nenastane a my bohužel i v té energetice, vlastně Mojmír to tady říkal, důsledek tohodle všeho bude, že teď budeme inklinovat k té situaci, že ty významné energetiky dříve či později ovládnou tam, kde to je možné. Jsou státy, kde to už možné není. Mimochodem, když jsme se tady bavili o dostavbě těch reaktorů, já myslím, že se hodně zmiňovala částka 160 miliard, přičemž každý už dopředu říkal, že to je příliš nízká částka. Když máme 17% inflaci, předpokládám, že jsme ještě nezačali a už to máme o pětinu dražší. No on to velmi rychle, 160 miliard je pravda. Ale to je overnight cena jako v uvozovkách hardwareu. A u jaderné elektrárny polovinu ceny představují finanční náklady. Protože od okamžiku rozhodnutí do okamžiku, kdy začne vyrábět, uplyne 15-20 let. A ty finanční náklady něco stojí, zvlášť když je vysoká inflace. A my to dneska můžeme vidět u stavby jaderné elektrárny v Británii. Poslední, která se zahájila v podstatě v Evropě. Hinkley Point. Původní rozpočet 12 miliard liber, následně 14 miliard liber,
když se začalo stavět 19 miliard liber po 2 letech stavby 22, následně 23 miliard liber, aktuálně rozpočet 27 až 28 miliard liber a nejsme zdaleka u konce, čeká nás jako na té stavbě to nejdůležitější. A mezi tím Britové garantovali cenu. A ta cena je v podstatě 110 euro na megawatt hodinu, ale cenové úrovně roku 2012. To znamená, že až ta elektrárna začne vyrábět, tak zcela jistě s tou inflací, kterou tu máme, první megawatt hodina v tržních podmínkách bude nad 200 euro a ten kontrakt zajišťuje to, že ta cena bude dalších 35 let růst o inflaci. A přesně v tomhle okamžiku, když vlastně úplně stejný problém řeší ve Spojených státech, ve Finsku, ve Francii, v Británii, přichází česká vláda a říká, my postavíme jadernou elektrárnu a ta bude produkovat 50-60 euro. Říká jenom polovinu ceny, nepočítá inflaci a kdo z veřejnosti a kdo v médiích jako vnímá to, co je to overnight cena. To nic, nesmysl. Ani rodinný domek nepostavíte za overnight cenu, natož jadernou elektrárnu. A to jsou ty, to je to politický matení energetiky, to je vlastně to zásadní neštěstí, které nás posouvá do této situace, protože politici chtějí dávat ty pěkné sliby, ale oni už jsou dávno a dávno nerealizovatelné. A teď už je ta situace v podstatě na kraji, stojíme doslova jako nad propastí a teď už vlastně skoro není jiná možnost, tam, kde to půjde, to zachránit tím způsobem, že se ty společnosti zestátní. Paní profesorko? No, já k tomu ještě doplním takový vyšší rozměr, který souvisí s tou tendencí, respektive s tou neschopností budovat dodatečné kapacity a s tím, zřejmě s tou vlnou toho zestátňování, které budeme svědky. A ta současná krize a to omezené množství těch zdrojů dle mého názoru taky povede úplně k přehodnocení společenské smlouvy. A já si myslím, že budeme stát před něčím, jakože společnost bude chtět definovat tak jako právo na pitnou vodu, tak taky právo na, na elektrickou energii. A to si myslím, že přijde s tím, jak se stanou státní produkci opět jako producenti elektrické energie státní. Tak to zcela jistě bude jakoby na stole, protože o energetické chudobě jsme hovořili asi před 5 lety, tehdy si každý ťukal na čelo, říkal, že jsme se úplně jako zbláznili, proč by někdo měl trpět energetickou chudobou. A dneska tady máme situaci, kdy reálně jako asi 100 tisícům domácností hrozí odpojení od sítě. Jo, takže myslím si, že to skutečně povede ještě přehodnocení definice, co to je vlastně elektrická energie, co to je voda, co jsou to všechno tady ty komodity, jejichž je omezené množství. Mimochodem, když se bavíme o vodě a energiích, tak teď máme problém s chlazením jaderných elektráren ve Francii, proto některé ty bloky neběží. Každopádně, jestli budeme teďka 20 let budovat třeba ty Dukovany, nebo u Temelínu asi problém nebude, tam je to na Vltavě, ale když budeme tedy ty Dukovany 20 let budovat a dalších 50 let by měly fungovat, tak vlastně bychom měli mít jistotu, že minimálně 70 let v Dukovanech nebude sucho. Což v době, kdy se pořád hovoří o klimatických změnách a vysychá nám Irín, je to vůbec realistický předpoklad, že ta elektrárna tam pak bude moct za 70 let ještě vyrábět elektřinu. Mojmíra? No, něco jiného bych řekl. Samozřejmě souhlas tím, že jako z elektrické energie se stane jako typický asi veřejný statek, kde bude požadavek na to, aby ho stát zajistil, ale nedodala 100 B. A aby to bylo hodně levný, jo? To je jako vždycky to tak je, Ale když se tady bavíme o tom jádru, my jsme s Michalem o tom měli řadu debat, tak já si myslím, že tady se vůbec nepotkávají ty časové horizonty. My se bavíme o něčem, co má být politickým rozhodnutím s nějakou odpovědností přijatým na desítky let, zatímco já teda sleduju za poslední 3 roky jenom permanentní zkracování politického horizontu uvažování, který už je často jenom v měsících. Jo?
A my se bavíme jako o projektech na desítky let. Mně to přijde, že to vůbec není v souladu jako s tím, jak vidíme, jak rychle běží komu čas. Ti, kteří mají dělat ta rozhodnutí na nejdelší okamžiky nebo na nejdelší horizonty, jsou ti, kteří mají nejkratší horizont uvažování. To nejde prostě dohromady. A k tomu bych řekl, že to je prostě určitá naše daň za to, že nejsme schopni toho dlouhého horizontu, ale teď bych řekl zase, jako DNA, jako Češi, jo. Kdyby jsme byli, tak bychom dělali to, co Poláci v minulosti, dělali bychom nějakou přípravu na špatné časy, investovali bychom do toho, aby jsme měli jistotu, že nezůstaneme v klinči mezi ruským plynem a německou energetickou politikou, která je na něm závislá, což se nám nakonec stalo, a dělali bychom nějakou přípravu, prevenci. To jsme nedělali a nedělali jsme ji proto, jednoduše proto, protože jsme Češi, protože byla drahá, že jo? Protože každý, kdo by tady dělal polskou politiku energetickou za posledních 15 let, tak každý ten člověk je ve vězení nebo má na sobě 10 trestního oznámení. Protože přece nebudeme kupovat něco dráž, když je tady jako kontrakt, který 5 let funguje a je levný. A to je cena, kterou platíme za to, jakým způsobem se díváme na ten dlouhý horizont. My jsme prostě země, která je pak odsouzená k tomu platit spotovou cenu, protože na tu dlouhou nemáme. A to je otázka, kterou já vám chci klást, abyste ji měli třeba v hlavě, nebo mi na ně odpověste někdo. Jste dneska politik a máte dneska podepsat 20-letý kontrakt na dodávku katarského plynu, dejme tomu, jo? Ten plyn je dvakrát dražší, než byl ten ruský, který jsme odebírali, ale v tuhle chvíli je třeba na polovině spotové ceny, která je teď na trhu. Ale abyste takovouhle cenu dostali, třeba těch 50 nebo 60, tak musíte emírovi podepsat smlouvu, že to bude na 20 let a 20 let budete odebírat, protože takhle se ty kontrakty dělají v jakékoliv zemi. Jinak vám nikdo nic nedodá. A teď mi řekněte, jestli podepíšete takovouhle smlouvu. No, když budete prostě typický Čech, tak řeknete, no ale když ta cena potom spadne, tak jako já 10 let budu permanentně jako vyšetřován za to, proč jsem podepsal smlouvu, která znamená, že kupujeme ten plyn, který je dvakrát dražší, než na ceně v roce 2030. Já vám říkám, že tohle nikdo nepodepíše, nebo myslím si, že to bude velmi obtížné, anebo jenom za okolnosti typu indemnit a velmi speciálních okolností, protože to prostě jako smrdí, že jo? Potenciálně to smrdí, že ten trh může jít jako proti vám. A to je jako i s tím jádrem, my si jako můžeme o jádru říkat cokoliv, ale už jenom s tím nimbem, o kterém jsme se bavili na začátku, si fakt myslím, že bude velmi komplikovaný jako to postavit. I když budeme mít jako nominální vůli prostě něco takového dělat, tak jako ta realizace, nevím, jo? To narazí zase na českost trošku. Ještě na tohle zareagovat rychle, já teď trochu jako nechápu, kam ta debata tady, nechápu úplně přesně ty argumenty. Já jsem na začátku slyšel Michala Šnobra, že politici hrají s energetikou, to musí skončit. A ten kol k tomu, že ta energetika teda musí být státem vlastněná, to je přesně opak, ne? O 180 stupňů. Já si ještě tak dovedu představit... Já si ještě tak dovedu představit, že jako, dobře, toto jádro je fakt složitý, pro jádru vlastně státy různý a Evropská unie háže klacky pod nohy stavbě jádra. Tak asi by bylo dobrý, kdyby se to teda vyžral ten stát, tak si ještě dovedu představit, že teda když to politici budou mít jako tu sílu rozhodnout, že ať si to rozhodne ten jako na státní riziko, to, že to pak bude stavět soukromá firma, je druhá věc, jo. Ale na státní riziko, ať se to děje. Ale specificky tady s tím katarským plynem, ten problém té Evropy, že máme málo diversifikovaných zdrojů, kdyby bylo Nabucco, tak máme daleko menší problém, protože by byla ta tlustá trubka z Azerbajdžánu přes Turecko, přes zemi NATO a prostě normálně by tady fungovalo, Baumgarten had by byl plnej, ale to zablokovali Rusové, když nás přesvědčili Evropu a politický rozhodnutí, že se nepostaví Nabucco. Gigantická chyba, ano. Kdyby bylo Nabucco, kdyby bylo víc terminálů. A ta energetika byla plně soukromá, žádný státní. Ještě se vrátím k tomu, proč EDF a Uniper, proč to tak je, ale a pak si ty soukromí firmy rozhodnou, jestli si koupí 20-letý kontrakt, anebo ukecají emíra za 5-letý kontrakt, prostě pro emírovi pak ten kontrakt nikdo nedá, anebo si můžou kupovat spotovou cenu z Ameriky, kde je plynu hromady a tam prostě dochází k krekování a víme dobře, že cena ropy je třeba zakepovaná tím trhem někde kolem 100 euro, 100 dolarů, několikrát byla na 100 dolarů, jakmile tam byla, jelikož ropa se dobře dá dovážet, tak okamžitě se rozjeli malý americký produkce Shell gasu, ropy a okamžitě tu cenu prostě zalili celý svět ropou a ta cena se nikdy nedostala přes těch 120 a úplně stejně by to fungovalo s tím plynem, kdyby, ale musí být dostatek terminálu, musí být dostatek těch lodí a musí být ty trubky do Evropy tak, aby jsme si mohli vybírat, od koho si koupíme. A ten Rus
má ten plyn na Jamalu, on ho nikam jinam nedostane. Tam je jeden terminál, který stál 25 miliard euro. Žádný jiný nepostaví, na to nemá technologii, dokud budou nějaký sankce. A jinak ta trubka vede jenom do Evropy. On ho neprodá do Číny. To je 5000 kilometrů zmrzlý tundry, takže pak přijde Vladimíre Vladimiroviči, kolik nám to dáte? On řekne na 40, tam řekne tudle, za 14. To je naše cena. Nikam jinam to neprodáte. To jo, ale ten má ty terminály. Ten to může prodat komukoliv na světě. Ale tady vede trubka. To znamená, my kdybychom získali diverzifikací zdrojů, a to byla ta chyba, že není Nabucco, a že jsme teda těm Němcům, že uvěřili, že ten Rus bude hodnej. A to je geneze toho problému. Samozřejmě teď krátkodobě ty jaderky. Proč se jako nápad teda Francouzů znárodnit EDF na základě toho, že mají problémy s maržovejma požadavkama při obchodování s elektrickou energií, nemají dočasně cash. Přičemž ty maržové požadavky jsme si schválili v evropské směrnici zase politici. Takže jsme vlastně dohnali do tohohle problému tu firmu a teď chceme využít toho chytře, jestli koupíme 100%. Mi přijde docela zrůdný, ale jako není důvod, aby EDF bylo státní. To dobře fungovalo jako soukromá firma 30 let. Teď máme problém 4 měsíce a chceme rozbít něco, co 30 let relativně rozumně fungovalo. Cítím, že tady spoustu lidí chce reagovat, tak kým začneme, tak... Vteřina, jenom. Ne, EDF a Francie není samozřejmě o maržových obchodech. EDF a Francie je přesně o tom, co tady mluvil Mojmír, o požadavku, aby domácnosti odebíraly elektřinu za velmi levno. Prezident Macron těsně před volbami rozhodl, že sníží cenu elektřiny pro domácnosti, radikálně sebral okamžitě 10 miliard euro z EBITDA společnosti, dostal jí fakticky do stavu bankrotu, reálného bankrotu, a následně mu nezbylo nic jiného, než tu společnost fakticky zestátnit. Ale není to o maržových obchodech, je to o tom, jo, Uniper je o maržových obchodech, ale Francie o tom, že prostě Francouzi mají představu, že jejich elektřina bude stát jiné ceny, než kolik je to na trhu. Tak, a to je ten hlavní důvod, proč to ve Francii dělají, přestože mají 56 jaderných bloků, přestože mají jako levnou výrobu. A druhý důvod je ten, že staví 3 elektrárny v Evropě a všechny jsou megaprůser a chtějí stavět dalších 6 svých elektráren a nedokážou postavit ani jednu, ani tu vlastní. To znamená, oni už v tomhle okamžiku ví, že finančně nemají šanci vůbec to tahnout sami. Musí to schovat prostě někam pod stát, kde se to bude samozřejmě velmi neblaze někde jako ztrácet a tak dále. Jenomže tohle znásilnění proběhne, tak jsme byli v kostele, já bych řekl amen nebude, na to. Ne, ale tak žádný soukromník do toho nebude financovat, že jo? To by byl blázen, kdyby soukromník financoval nějaký projekt ve francouzském energetickém sektoru. A to bude ten výsledek, že té energie bude ještě málo, budou jim postupně odstavovat ty jaderky a budou v průseru a budou mít blackout. Takže to řešení je katastrof. Pánové a dámy, musíme se pokusit tedy ještě aspoň o pár dotazů našich milých diváků. Akciové trhy jsou v útlumu, investoři stahují kapitál do bezpečných přístavů, není ale pravý čas nakupovat, když na ulicích teče krev, jak se říká. Nebudu se ptát pana Koblice, ten asi nesmí ani z regulatorních důvodů odpovídat, ale ohledně vím, že má svoje portfolio, že ráda investuje. Nakupuješ? Prodáváš? Čekáš? Ještě ano, já wait and see. Já jsem v pozici čekání a ano, čekám na příležitost, mám připravené prostředky a chci investovat, ale myslím, že ještě nenastal čas. A když sleduju ty různé investiční domy, tak oni opravdu očekávají, že ještě se tam podíváme trošičku dolů, což bylo vidět, protože vlastně před měsícem jsme měli takové krátké oživení, tak byly hnedka diskuze, sušuje toto odražení ode dna, anebo to není. A ukázalo se, že to nebylo to ještě to ono odražení ode dna. Takže ano, ale mám, aby to nevypadalo, já mám malé portfolio jenom proto, abych věděla, co se na tom trhu děje, a vlastně mám to takovou hračku, jakože moje děti mají tablety a tyhle věci, tak já mám takové malé portfolio investiční, protože
mnoho klientů se mě na to ptá a ono, když máte o tom mluvit a chcete, tak potřebujete prostě vidět, co se na tom trhu děje a nejlepší je, když to zlo chcete potkat nebo poznat, tak ho je dobré mít na zahrádce. Tak já jsem si koupila takovouhle hračku domů a po večerech manžel se na mě zlobí, že vidí, jak tam zase mastím, čtu ty analytické zprávy jednotlivých společností, které jsem si koupila, jestli teda ještě přikoupit nebo prodat nebo tak. Takže jenom si hraju, neberte to vážně. Děkuju. Pan Šnobr si taky hraje, ale s investicemi do Lega. Jeden z největších sběratelů Lega v České republice. Je to teďka dobrá investice, to Lego? Lego je vždycky dobrá investice. S tím naděláte jenom radost. Ale ona se nesmí rozbalovat, aby to... Ano, to je jako ten problém, že když to Lego chcete koupit jako investici, tak musíte velmi dobře prohlídnout tu krabici, než ji koupíte. Nesmí být nikde poškozená, nesmí být poškrábaná, nesmí být vybledlá, nic takového. Takovouhle krabici potom, a když víte, jakou a kdy, a když koupíte a doma ji uložíte, tak aby na ní nesvítilo sluníčko, aby vám ji děti neotevřeli, aby... tak a přesně tak... Tak na konci stejně uděláte radost. Buď ta krabice půjde nahoru, a nebo to potom děti nebo vnoučata nebo někdo rozbalí a pohrajou si. Takže to je dobrá investice vždycky. Podobné to bude asi u investic do alkoholu. Tam taky buď to půjde nahoru, nebo se to vypije. Já vím o paní profesorce, že investovala do fary ze 17. století. To je dobrá investice? Ne, to je ta nejhorší investice, jakou můžete udělat. To bych nikomu nedoporučovala. To s investicí nemá cokoliv společného. Takže to je srdcové pasivum. Přesně tak, přesně tak. Neprodejné ještě navíc. A do čeho investuje Mojmír Hampl? Žádná doporučení, na to se necítím, ale když se objevil ten konflikt, když se to začalo jako takhle obrovsky toto mezinárodní napětí zmotňovat, tak vlastně jsem si říkal, že v těchto časech je vždycky dobrý kupovat zbrojovky, tak to se ukázalo jako dobrý tip. No a tehdy, když začala růst cena povolenky, tak jako to vypadalo, že sázka na energetiky je prostě úplně bezpečná sázka. Taky to takhle vyšlo. Tak to je, jinak já nevím, já neumím. To je, Michala se ptejte, tak to je investor. Co já jsem státní úředník, že jo? Co po mně chcete? A když bychom se teda ještě dostali na ty akciové trhy. Já vím, Michale, že vy máte spoustu historek z 90. let. Tehdy se taky obchodovalo na burze, ale bylo to úplně jiné, protože ceny byly ráno v novinách a pak člověk celý den nevěděl, co se vlastně děje. Kdybyste nám řekli ještě takovou nějakou historku z tehdejšího zákulisí, bylo to zábavnější, než je to teďka, když každý ví na vteřinu přesně, co ten trh zrovna udělal? No jednoznačně, to bylo úplně... Já jsem v podstatě vystudoval stavební fakultu na ČVUT a pak jsem hned po škole začal pracovat v investiční společnosti v druhé vlně kuponové privatizace. Že to samo bylo, to byla jediné moje zaměstnání v životě, pak už jsem začal podnikat, vydržel jsem v té společnosti 2 roky. Jedna z věcí, na kterou si vzpomenu a přijde mi už dneska jako neuvěřitelná, že jsme seděli v paláci Adria na Jungmanově náměstí a tam, kde je dneska pražská energetika, kanceláře, tam jsme měli v době kuponové privatizace kancelář a kdo přišel a dal nám kuponovou knížku, což bylo před Vánoci, tak v té době nebyly vajíčka. Takže dostával takovou to platovajíček s tou kuponovou knížkou. Tak to bylo jako opravdu jako neuvěřitelné, co se jako v té době dělo, jaké byly možnosti. No a já jsem za 2 roky toho, protože jsem dostal příležitost vlastně objet spoustu firem a společností v České republice v té době,
v rámci té kuponové privatizace, tak jsem velmi rychle pochopil, jak to funguje a tak dále. A je můj první firma, kterou jsem založil, byla makléřská společnost obchodující na burze. A to know-how, které jsme měli, dneska už je to zase jako nepředstavitelné. V té době po kuponové privatizace bylo vlastně celý průmysl, všechno rozprodané. Ale nikdo pořádně nevěděl, kdo co vlastní. To znamená, ty vlastníci se opravdu reálně potkali až na té valné hromadě společnosti. A tak to bylo neuvěřitelné vlastně. My jsme se spolužákem začali skládat databázy, která je dneska samozřejmostí, s tím, že jsme se jednotlivých subjektů na trhu těch privatizačních fondů ptali, co vlastní. A tím jsme zjišťovali, že ten a ten fond má nějaký podíl a ten má další podíl a že ty tři podíly, když se dají dohromady, tak ovládnou společnost. A tak jsme s tím začali obchodovat. To byla ta makléřská společnost, jo. A v té době, jenom pro vaši představu, se obchodovalo tak, že se chodilo na středisko cenných papírů na Invalidovnu. A tam to probíhalo tak, že jedna strana nesla peníze v igelitce a druhá strana měla cenné papíry na tom účtu ve středisku cenných papírů. Já když jsem šel dělat první obchod svůj v životě za hodnotu, která pro mě byla tenkrát nepředstavitelná, můj první plat byl 12 000 korun a to byl obchod asi za 5 milionů korun. Tak vlastně nejdřív jsem musel jít na tu přepážku s tím, od koho jsem kupoval ty akcie a odevzdal jsem tašku peněz. A dostal jsem do ruky papír, na kterým bylo takové ještě tou T602 vytištěný, jak kolik držím papíru. A pak jsem hodinu nervózně čekal na té chodbě, jestli přijde i ten subjekt, který si ty akcie měl koupit. A tenkrát se stalo, že přišel, já jsem znova šel k té paní na tu přepážku do střediska, cenné papíry jsme převedli a já jsem pořád na tu protistranu, do dneška si ho pamatuju, blondětej s kudrdlinama, a koukal a hledal jsem, kde má tu tašku s penězma. A on ji neměl a vyndal z kapsy, takhle ze zadní kapsy, vyndal šek. Poprvé v životě jsem měl v ruce šek a teď jsem stál na té Invalidovně a říkal jsem si, a teď mám jenom jako, teď v podstatě jdu skočit někam, protože jestli je to falešný, nebo já jsem nikdy šek neviděl. A tak v podstatě v tom okamžiku dlužím 5 milionů korun a jsem navždy vyřízen. A šel jsem vlastně na přepážku někam do ČSOB, když ještě byli na Příkopech. Tam jsem odevzdal ten ček a vyplacení z toho šeku trvalo asi 3/4 hodiny. Oni mě tam zavřeli v takové místnosti, že jsem nemohl ani ven. A pak mi dali zalisovaný balík, to jsem viděl také poprvé v životě. A říkám tomu příběh o krvavých penězích, protože jsem byl tak nervózní, že když jsem se s tím vrátil do kanceláře, tak jsem si vzal kuchyňský nůž a jak to bylo zalisovaný, tak jsem to chtěl jako rozříznout a pořezal jsem se na ruce, takže ty peníze všechny byly od krve. A takhle vypadalo v té době to obchodování. Dneska už je to samozřejmě po 30 letech. A vlastně už je to úplně něco jiného, těžko si to dovede někdo představit, ale v té době opravdu to takhle fungovalo. Dámy a pánové, jak vidíte, naši hosti jsou studnicí různých vzpomínek na 90. léta, také studnicí moudrosti ohledně toho, co se děje teď. Určitě budete mít možnost si s nimi popovídat. Já totiž tedy teď ukončím tu oficiální část dnešního večera, ale tím rozhodně nekončíme. Určitě bych vás chtěl pozvat na
takové malé občerstvení, nějakou skleničku a určitě budu rád, když budeme dál pokračovat v naší diskuzi. Máme tam připravené i různé zážitky, fotokoutek, virtuální realitu, určitě můžete jít i na terasu. Jediné, co bych chtěl zmínit, je, že ten, kdo parkuje v Arkády Pankrác, tak zde parkoviště je do 22.30 a jestliže nevjedete ve 22.30, tak auto už dneska neuvidíte a budete si muset pro něj přijít ráno a zaplatit pokutu. Takže 22.30 je ten nejzazší termín. Každopádně, mockrát děkuji našim hostům. Byli úžasní Mojmír Hampl, Danuše Nerudová, Michal Šnobr, Helena Horská a Petr Koblic. Já doufám, že jste si diskuzi užili a určitě, když budete chtít, tak naši hosté se vám ještě budou věnovat. Užijte si večer a děkuji vám za pozornost. Naschledanou.